Ahoj, já jsem Mati a vítám se další Robloxu tady s Vendou. Ahoj. Dneska tady máme pokračování, kdy hledáme kočičky. Minule jsme byli čičinky. Minule jsme byli v patře dvě, který jako nám celkem dalo zabrat ho vůbec najít. Tak jsme jako se tím prodrali a jak chci jít do patra dvě. Jak to tam dát? Nedám. Z patra dvojky, teďka nevím proč, ale nemůžu tam dát patro dvojku, jakože čičinky, jo. Tak jsme tam získali 64 kočiček asi ze 72. Myslím si, nejsem si jistá, některý teda tam nejsou, což jako nevadí, ale štve mě, že teďka tam jako nevidím prostě ty ostatní patra. Já bych si chtěla dát třeba jinou kočku nebo to prozkoumat. Vím, že tam byla černá liška, jo, ta se mi jako vcelku líbí, ale zůstaneme u naší krásné pandy, kterou jsem našla úplně na konci. Ten puzzle, který jsem dělala úplně na konci, tak jsem nakonec jsem se na něj kašlala a po druhý jsem ho nedělala, takže ten nemám, ale tak jako nevadím. Ale většinou z kočiček jsme jako našli, tady jsou nějaký, jo, to vypadá, tady jsou trofeje, tady jsou nějaký i dokonce činky. Venda se už tady šel na prozkoumávání tamhle robotickýho Vendy. Jo. Kam se máme dostat? Jo, tudy nahoru. Uvidíme, doufám, že mě to nevyhodilo. Už dneska nás to vyhodilo jednou. Jak se tam dostal? Ne, jak se tam dostal? Jo, po větráku. Nic ti neřeknu. Jak se dostanu po větráku? Oh! Jo, tamhle tudy, tam skočím, no. Budu v to doufat. Já půjdu dál, nebudu na tebe čekat. Jo, takže Václav takhle na mě nečeká. Super. A ty bys si snad čekala? Ano, tak proč to hraju s tebou? Proč to s tebou točím? Fajn, tak to čekám. Proč to s tebou točím? Ježíš, má to se mám jako pro. To mám mít jako tudy, jo. Ty bohu, to je hustý, jak jdete tou vitrínou. Máte? Udělal taky vitrínu na nějakou, na nějaký takovýhle trofé. Já si jsem to nikdy měl maximálně pošpendlený na zdi, to maximálně nebo pověšený na palandě. Pravděpodobně, k tomu se nedostaneme, dostaneme se z druhé strany a jinak tenhle ten. To chytač, co by nás tady měl chytat, tak nechytá. Mám tady, tělo cvičnu, to je hustý. Čičí, jak bychom to nazvali? Čičilovna. Čičilovna, to je hustý. Taková hovadina, co se mi líbí. No to nevadí, jdeme tady po baťuškách. Tady zvážkeme Ečko a máme to, super. Když mám jakýho basketáka. Takže jdeme tady holky, teďka to je pro holky, jdeme po kladině, jo, takhle jedna nožička, druhá nožička, jako kdyby jsme šáli do vody, tady máme teďka, uděláme nevím co, aby jsme se nezlámali kosti, že jo, takže prostě jenom to přelezem a budeme doufat, že nespadá, ale op, okej. Okay. Máme konce fotbal a jdeme tady do brány a dali jsme gól, dobrý, tak ne, okay. To je asi, jo, tak tohle číče, všechny mají snad takový jako, soubravy to tak vypadalo, jo, přesně tak, tady no, tam podle mě to má být jako, že jak jsi tělocvičně, jak prostě jako, že jsou všichni jako v tělocvičně, no jasný, všechny jsou ve cvičící, jo. Co máme tady, tady máme konce takový dress code. Vendo, jaký dveře vyzkoušíme jako první? Můžem zkusit třeba ty, co jsou u tebe, někdo asi ve finále, nebo počkej, já se pojďám schválit, co je tady, jenom vy si náhodou tady nejí náhodou, okej. Tady je modrý, jo, tak tady potřebujeme potom červený, takže tudy taky ne. Tady je vejce a máme tady tu čičinku, na kterou jsme koukali úplně na začátku. Super. Máme ji a která to bude. Je, tak to byla taková roztleskávačka. To tak vypadalo. Vážně. Nevím, jako ve filmech je to moc hezký, jako když jako holky jsou ty roztleskávačky na té střední škole. Nevím, jestli bych chtěla být, nevím, mě přijde vždycky ty rostleskávačky, že jsou hrozný dyliny, takže bych asi jako nechtěla být rostleskávačkou, ale někdo by chtěl být rostleskávačkou a neberu mu to, ale já bych asi tím nechtěla být. Dobře, to si dám, jo, to si dám, to bude sranda. Maki, líbím se ti. Pom pom, je ty žele čečinka, zavrti moc sáska, ježiš, to je cool. Lalalalalalala. Jako zapláclech ten jazyk, teda zadek. Jazyk, what the fuck. Tak jako velice roztomilé, velice roztomilé. A tady jdeme šachtou, zkusíme se dojít až. To je umývárna nějaká, proč jsou činky ve vzduchu, sakra. Tady máme dokonce, doufám, že tady bude mít i nějakou kočičku, jako třeba v župánku, by bylo taky v župánku, dobře, co? Tak ne, to by bylo jako kdyby jezdil za Formuli 1. Co máme dál? Další, jo ne, to jsou fotbalisti! My jsme v klučičí, Vendo. Tady je hovno. Tady já moc nechci bejt. Jak to, že tady nechceš bejt, jako nechceš, druhej. Ty nechceš být jako v klučičí tý, v klučičí nějaký to, ale mě zajímá, co je tady, vidíte to tady? Mě zajímá, co tam je, nějaký červený tlačítko a vcelku mě to zajímá, co to tam je, jako jestli náhodou se neotevře, tady tím,
Steve, to byl secret. Jseš rád, Nando, že jsem tě ukázal celou RF. Ježíš, Mano, to je kouč. Nebo ten, co má tu píšťalku, jo? A spomněli jsme se na záchodě. Super, to jsem si vždycky přála. A tady jako nemůžeme jít jakože dál, jo? To si musíme jako vrátit. Jako hele, asi jo? Tak se nám vrátit, no? Tak, no, tak máme ten modrej, ber to modrý. Jo, jako, to je pravda. Důležitý je, že máme klíč. Nevím, akorát kam ten modrej klíč dáme, to je to jediný. Tam, podle mě v této místnosti je. Nevidím, tak jdem sem. Oh, ježiš, co to je, tady potřebujeme červený, ten nemáme. Tak jako červený, ten nemáme. Tady si jdem, vezmeme jenom jako, jo, tady můžeme vyskákat nahoru, počkej. Ne, tak tady musíme vyskákat nahoru, Bendo, pustíme tady, dobrý. A tam nemůžeme jít zase dál. Ježbera, tady je strašně, nevím. Zloděj. A jo, vypadalo to tak, tady strašně moc dveří mi přišlo tady teďka v této malé místnosti, tady máme vajíčko a na ty vajíčka kašlem, tady vezmeme další kočku. A to je... Vajíčko, přesně. Nevzal Iris, sice se to jinak píše, ale my chceme Iris. Iris, doufám, že se ti líbí tvoje kočička. Každý by měl mít svou vlastní kočičku, viď? A já přesně mám... Přesně tak. Jinou, až mě uvidíš, ty tak... Ty máš jinou, já mám no. Iris. Poký, ježiš, tohle je taky moc hezká. Jo, to je ta Poký, jo. To je dobrý. A kdybych se pokecal. No. Trošku pravda. Tady máme co? Lady. To je Beruška, dneska jsem Berušku, mi tady byla tady v rohu, jsem jí měla asi 3 dny, ale byla živá, ale neměla žádný tečky, takže byla nějaká mladionka, ale nechápu, jako co tam dělala. Kdyby jsi řekla, prostě. Dneska jsem Berušku zabila. Ne, to ne, pustila jsem jí, takhle jsem jí odcvrkla ze své ruky a letěla naštěstí, jo, nebyla taková požrala, já jsem myslela jako, že 3 dny se nehybla, tak jako, že kaput, ale nebyla naštěstí. O, tak, tady prostě takhle jsme dobrý. Nějaký tygr vycvičenej, dobře takhle. Viola. Nahoře bychom měli mít tlačítko, sice, jo, tamhle se dostaneme na to tlačítko, tamhle ven musíme. Tady jsme v pokladinách, zase po trofej, to sakra, ty kočky mají nějak hodně trofej. Vůbec dá se soutěžit s nějak s kočkama, určitě jo, s nějakým vzhledem, ale myslím si, že skrz nějaký atrakce to asi ne. Já jsem si taky řekl, ne. Jako teďka máme jako fitness kočky, jo, ale... Tady je to spíš užívaný, že máš jako kočičí školu, že jo? No, jasný. Blinky. Tak blinky. Blizí kočka. Jo, mě to právě s tím jako taky napadlo, ale nechtěla jsem to říkat. Máme kočku jak vpravo, tak i vlevo, byl Venda, tak doprava bych měla dřív. Tam ta je hezká, to si bude líbit. Jo? Máme tady Blue. Předtím snad z toho druhýho, no. Musíme dát oba dva. Ty budeš mít tu růžovou, já modrou. Jen. Iris. No dobrý, až ji najdu tu modrou. Oj, já mám modrou, ty chci jej růžovou. Tady je fialová panda, tu potřebuji. A je tady Liška, dobrý, počkej, kdeže je ta tady. Ty chci jej růžovou. Já mám modrou. Ježiš, mana, taky jdu hledat. No a tady. Genta, to je magenta by to měla být. Jo. To je top, jak jsou úplně stejní. A však dělej tou hlavou. Jo. Jako v podstatě, jako jo, no. To vypadá divně, kam se máme dostat teď, jako teoreticky asi tam, jak jsme to tam otevřeli a pak asi půjdeme zase nějakýma dveřma někam dál. No. Počkej, nejsou ještě dveře jedny, já se dopadám ještě sem. No tam určitě půjdem, ale já chci vzít tady tohleto, kde je zase v šachtě, tady máme číču nějakou, dokonce z druhé strany můžeme jít. Jo, to se dostanem, šamrok, to vypadalo divně, taková jak, ježišmarja. Jak se jmenovala Vendo, taková ta týpka u, představte si jo, les, u toho je nějaký hezký jezírko a ona tam má takhle ty, v těch vlasech takhle ty květy, má šaty, je bosa, jak se jmenuje? To mám vědět. Já taky nevím, mě teďka nic nenapadá, jak se ta týpka jmenuje, to je jedno. Fakt jako nevím, no. Tady máme doslova posilovnu, Vendo, jo. Dobrý, ok, beru tady křičinku. Jak ses tam dostal? Tak to je tady pěkná. No uvidíš. Ty ukáž. Minulý... Spooky! To vypadalo taky zajímavě, jako zajímavě vypadala. Myslím, že z té druhý, tak jsem tam měla dokonce i zase nějakou kočku, která uměla lítat. Ne, že uměla lítat, ale měla křídla a byla tam pak flamingo, což byla taky jako zajímavá. Hele, máme teďka Virič, což je zelená. Tahle to, co máme...
Proč jsi dal tuhle tu, to je jako panda, ale já chci tu druhou, tu Bumbi, ta je ve fialovém. Aha, já myslím, že chceš, myslíš tuhle? Jo, kde jsi ji sebral? Tady nahoře. A, ah, tak to ještě mám. A, ah, to se nám měla. Já chci pandu. Jinak, ne, že ne, my máme ten modrý klíč, ale zatím jsme ho nikam nestrčili. No, to mě právě taky zaráží, jako si říkám, kap to dáme pak, no. Kde Ježiš. Máme bumbu, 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 to si děláš srandu, to musím mít, počkej, to si dám, to si dám. S tím rybákem? Jo. To je top. Ale tam je tlačítko. No to jsem zmáčkl, ale nic to neudělalo. No podle mě to bude na druhé straně, jakoby bez zdi tam někde, jako na tu druhou stranu. A že tady prostě, a dokonce je tady nějaká omalovánka, okej, okay, hele, zmáčkli jsme to. A půjdeme tady asi doleva do těch dveří, a Venda už by tam měl být. Hele, tady je taky potom nějaký portál zpátky někam jinam, já už fakt nevím, už se tady trošičku jako chaos. Jako trošku je to chaos, jako tady v tomhletom patře strašně moc těch koček. Ježiš, já mám vaflovou. Vaflovou? Jo, počkej, já si dám. Druid? Myslíte, okay. Že tam bylo nahoře ještě něco? Jo, ještě tam je jedna. Vafle! Ježiš, a jo. A tady máme nějakou kočku. Se mi tam podařilo vyskočit. Rojo, červená s brýlem a Vendo. OK. Jako nevypadá špatně, tady si můžem někam teleportnout, jde, mě tady vůbec mě nechytal, tak dobrý. Joha, to se jenom prostě takhle dobře, nic. Jdeme tady přeskákat a zmáčknout tlačítko a byla tady, jo, tady je taky. A to by mělo být asi všechno. Čoko, to je ta čoko, ty wafle, myslíš? Ne, já nevím, jakou máš čoko? No, je taky z waflí, ale z čokoládových. Budeme, hele, ty jsi wafle, já budu čoko. Ne, Jimmy, ne. Kde jsi se vzal za čoko? Wafle, tady jsou wafle, kde je ta čoko? Tady je čoko. Čum. Čiž to je hustý, a kde jsi vzala čoko? Tady, tam, jak jsou ty krabice, tak tam je mezi těma krabicema schovaná. A. Čoko. A vlastně, já mám vajíčka místo očí. Jsem taková, jak no? Spíš, sice jsou to wafle jako sladký, jo, vidíte tady prostě ten to, ne, tak slaný. Ježiš, my máme vážně místo v ocásku slaninu. Jo, ježiš, přesně tak. Ježiš, divný, okej, okay, jdeme ještě dál. Máme tady ještě dveře. Sem, já myslím, že půjdeme tam. Kam tam, tady jsme ještě nebyli, nebo já nevím. Aha, já myslím, že tam ty dveře to byly, sorry. O, oh, Clementina. Tak ještě vezmeme tuhle tu velkou Clementina. Clement, Dement, pardon, kdo se tak jmenuje. Ale... Jak jste se tam dostal? Jaha! Já jsem si nevšimla tý díry. Dojdeme, doděláme tuhle tu velkou porcelán. Je, tak to vypadalo zajímavě, vypadalo jako modrý cibulák. Tam máš skolešku. Tuhle, fakt, doděláme tuhle tu velkou místnost a budeme to končit, protože já se úplně nad těma kočkama se rozplývám. A to není moc dobrý. Je arktická, tak ta je krásná, tu si vyměním. Cože, ty už nechceš mít wafle? Promiň, ale tahle to je fakt jako wow boží. Jo, Venda se dostává teda, sakra, proč se zase slezla? Oh, glaze, taková ohnivá. Ohnivá, Já jsem šel, tady je bazén. Bazén, proč tam je sakra bazén? No však jako v tělocvičně, ne bazén. No jako jo, ale kočky moc se rádi nekoupou zrovna. Proto to je taky tak udělaný, končíme. Aby si, že do toho bazénu nice. Nesmíš, že jo? Ale tady vezmeme ťapku, i když jakože máme, yeah. Si jinak to nezbíráme, jo, ale to je jedno. Venda, neříkali jsme, že končíme. Pardon, ale to ti musím ukázat. No, ukáž ještě jednou. Ježišmarja. Okej. Okay. Já to tady končím s touhletou krásnou arktickou číčou, respektive liškou. Venda má nějakou, no, divnou party kačku takovou. Jo. No, tu party, fakt extra party. V Americe třeba ten u těch bazénů prostě, jak máte ty brejle, který jsou prostě větší než váš ksicht. Ale musíte je mít, jo. Který jsou úplně zbytečný. Já to tady ukončím, ani nevím, kolik mám koček. 37 z 94. Ty brďo, tak jich máme jako ještě extrémně jako sebra. Je tady dokonce i modrá liška. Já mám vledu navíc. A dokonce navíc, i kaktus. Vledu na... Já mám vledu navíc. Perán. To nevadí. Jo, jasný. Ty ježišmara, to je ježišmara. No nic, já to nechám. O, tak tohle je hustá. Dobrý, já se už na to nebudu koukat. My se uvidíme u dalšího pokračování, protože rozhodně tady budeme pokračovat v bazénu. My se uvidíme příště. Mějte se krásně a čus. Čus.